Dobrý den vám všem. Na kanálu HD Plus startuje další díl Travel žurnálu a my vás v následujících minutách pozveme na malý výlet na Blízký východ. Zemi, kterou dnes navštívíme, mnozí považují za jednu z kolébek naší civilizace. My, obyčejní turisté, tam většinou jezdíme obdivovat nádherné historické památky, dokonce jeden z divů světa, anebo krásy podmořského života. Určitě už je vám jasné, že dnes vám zkusíme přiblížit Egypt. A to nejenom z toho běžného turistického pohledu, ale i z pohledu člověka, který tam velmi dlouho žil. Právě takovým člověkem je náš dnešní host, Katarína Maruškinová. Dobrý den. Dobrý den. Katarína, vy jste vystudovala management cestovního ruchu a právě Blízkému východu téhle oblasti se věnujete už víc než 8 let. Čím to, že zrovna Blízký východ, čím si vás tenhle region tak získal? Tak já jsem v podstatě od malička ráda cestovala prstem po mapě a během svých studií ve Spojených státech jsem se poprvé setkala s arabskou komunitou, poprvé jsem měla možnost poznat, jak žijí, jak se stravují, měla jsem možnost poznat jejich náboženství, jejich jazyk a proto jsem se rozhodla po té, co jsem se dostala do Prahy na vysokou školu, věnovat se právě arabskému jazyku a arabské kultuře. A jak vypadala ta vaše úplně první cesta do Egypta? Byla taková podobná, jak ji známe my, to znamená, že jedeme z cestovní kanceláří na zájezd do Egypta k moři, kde strávíme třeba týden, dáme si nějaký jeden, dva výlety, anebo to vypadalo trošku jinak? Tak vypadalo to zcela jinak, protože já jsem dostala pozvání od mého kamaráda, abych strávila v Egyptě dva týdny, no a jednak jsme samozřejmě poznávali památky, byli jsme se podívat na pyramidy, byli jsme se koupat u Rudého moře, nicméně také jsem měla možnost se dostat do egyptské rodiny, měla jsem možnost poznat, jak žije egyptská rodina, stravovala jsem se jako oni a tím vlastně ta cesta byla úplně jiná a byl to první takový impuls. Já jsem si řekla, že pokud mě to neodradí zcela, tak se určitě do Egypta zase vrátím. Je vidět, že neodradilo, protože za rok jste se do Egypta vrátila. Čemu jste se tam věnovala? Já, když jsem se pak vrátila do Egypta ten následující rok, tak jsem se již vrátila pracovně. To znamená, byla jsem delegátkou u cestovní kanceláře a pečovala jsem o turisty české, slovenské. No a jak jste si poradila s jazykem? Musela jste se naučit arabštinu? V podstatě znalost jazyka není podmínkou u žádné z cestovních kanceláří, nicméně je to velmi velká výhoda. Já jsem se té arabštině již věnovala v podstatě od začátku, takže něco trochu jsem uměla, no a samozřejmě během té práce jsem měla možnost se naučit mnohem víc a opět opakuji, je to velmi velká výhoda. No a možná i Egypťané přivítali, že tam mají rodilou Češku, takže třeba zkoušeli se učit i základy češtiny od vás? Určitě ano, protože pro Egypťany je důležité, aby rozuměli českým turistům, je to důležité proto, aby mohli prodávat, aby jim mohli nabízet různé suvenýry a tak dále, takže mají zájem, mají velký zájem a jsou taky talentováni, takže jsou schopni se ten jazyk naučit, no a samozřejmě jsem i působila jako učitelka v podstatě českého jazyka. Někdo škodolíbí by mohl říct, jestli jste tam neměla takové dlouhé prázdniny, protože ta profese delegáta, ta v některých očích opravdu vypadá tak, že člověk tam je, pobývá, občas něco těm turistům ukáže, poví, provede, ale jinak může ležet u moře a užívat si. Tak já jsem se s tím setkala hodně často taky z úst různých turistů, ale není to tak. Není to tak, já bych tuto práci doporučovala mladým lidem, zejména tím, kteří chtějí poznat svět, chtějí poznat země z trochu jiného hlediska než z hlediska turistického. Je to výborná škola života, no a v podstatě delegát pracuje od 7 ráno do možná 10-11 večer, ani v noci nevypíná telefon, protože je jakousi spojkou mezi turisty a cestovními kanceláři, takže v podstatě v případě jakýchkoliv problémů se můžou turisté na ně obrátit, což znamená, že často nemá žádný ani soukromý život, takže to je spíš ta realita života delegáta. V destinaci taky tam tráví Vánoce, svátky, já jsem jednou taky trávila Vánoce v hotelovém pokoji, takže to je něco úplně jiného než doma u vánočného stromečku, nebo dokonce, když se jezdí na Vánoce na dovolenou,
je to taky něco úplně jiného, když ji trávíte se svou rodinou a mimo pracovních povinností, než když máte pořád zapnutý telefon a musíte řešit různé problémy. Egypt patří už řadu let pro Čechy, které je mezi nejžádanějšími destinacemi. Jezdí tam skutečně velké množství českých turistů. Čím to, že zrovna do Egypta, nehledě na finanční krizi, na, řekněme, bezpečnostní situaci, která v Egyptě panuje, proč zrovna Egypt? Tak Egypt je velmi levnou destinací, to je jedna důležitá věc. Ty ceny jsou levné, pak dále je to dostupná destinace z hlediska vzdálenosti. Jsou to v podstatě 3,5 hodiny letu, což je mnohem blíž než třeba do destinací v Asii nebo do destinací v Americe. Dále samozřejmě jsou tam překrásné památky, krásné moře, velmi příjemné místo na dovolenou jak v létě, tak v zimě. Já už jsem zmiňovala onen jeden z divů světa, což jsou egyptské pyramidy, ale určitě to není to jediné, co je možné v Egyptě obdivovat z té historické stránky, z té stránky památek, takže za čím dalším ještě vyrazit? Tak určitě by turisté, zájemci o Egypt se měli podívat do takzvaného Horního Egypta, což je oblast jižní oblast země, no a tady navštívit právě památky z období Nové říše, to je vlastně to období, kdy žili ti nejznámější faraonové, jako byl Tutanchamon, Hatshepsut, Nefertiti, Ramzes a tak dále. No a určitě bych doporučoval navštívit Luxor, což je jako hlavní centrum a středisko jak jednak cestovního ruchu, ale právě těch památek. Nachází se tady velké množství památek, které nelze určitě pojmout v jeden den, takže bych doporučovala právě návštěvu delší několik dnů, aby si to mohli turisté dostatečně vychutnat. To je právě možná jeden z takových problémů nebo oříšků, nebo řekněme problémů, s kterým se musí turisté potýkat, protože jedou na ten týdenní zájezd k tomu moři a chtějí si užít i trochu těch památek. Jenomže ta cesta od těch, řekněme, přímořských destinací přímo za těmi památkami je trošku dlouhá, takže asi neodbít to tím jednodenním výletem, tím autobusem, vláčet se tam těch 6 hodin, ale možná třeba to rozdělit tu cestu. Tak určitě ta doba, ta vzdálenost je velká, takže se tam jede 5-6 hodin, to je pravda. Možná lepší alternativou je zvolit si zájezd poznávací. Během poznávacích zájezdů nejenom, že máte možnost vidět památky, ale taky je tam možnost se koupat. No a je tady možnost jet lodí, plout lodí po Nilu během 4denních poznávacích pobytů nebo 3denních nebo i delších. Máte možnost vlastně mnohem lépe ty památky poznat, než za těch několik, možná 6-8 hodin, které byste strávila během toho jednodenního výletu. Některé z těch památek jsou určitě tak výjimečné, že se na ně stojí veliké fronty. Některé jsou možná trošku opomíjené, takže které bychom mohli vyzdvihnout, aby si je případní turisté zařadili do svého cestovního itineráře? Tak určitě je jeden z opomíjených chrámů je Luxorský, navštívuje se ten větší Karnacký, nicméně Luxorský má své čaro zejména po západu slunce, kdy je krásně nasvícený. Dále pak určitě na západním břehu navštívit hrobky, jsou to hrobky královské, některé z nich jsou přístupné, no a poté jsou to chrámy takzvané zádušné. Já bych určitě chtěla upozornit na chrám v Madinat Habu, který byl nebo je zasvěcen králi Ramzesi III. No je to chrám, který má nádherné jednak reliefy, ale jednak se tady zachovaly původné barvy. Ty chrámy v podstatě v minulosti nevypadaly tak, jak dnes. Dnes mají pískovcovou barvu, nicméně předtím byly krásně malované, zdobené, no a to se částečně právě v tomto chrámu zachovalo, takže je možné to vidět. Je to skutečně nádherný chrám, zůstává trochu opomíjený, ale je to škoda. Samozřejmě egyptské památky jsou nádherné a přitahují opravdu davy turistů. Když se tam člověk chce vypravit, tak musí určitě také kalkulovat s tím, jaké počasí tam zrovna bude panovat. Čili turisté, počasí, jaké období si vybrat pro cestu do Egypta? Tak to je těžké, protože když je dobré počasí, když je tam takových těch příjemných 20, 25, 30 stupňů, tak je tam hodně turistů. To je období říjen, listopad, pak zase únor a březen, takže v této době se člověk nemusí obávat, že tam budou velmi vysoké teploty, nicméně na druhou stranu tam
zažije právě velké davy lidí. Proto nejlepší doba na cestování z hlediska toho, aby si člověk vychutnal ty památky v létě. Nicméně musí se počítat zase s tím, že tam ta teplota může vystoupit až na 49 stupňů. No a jak vypadá taková egyptská zima? S tím se vlastně moc nesetkávám. Tak egyptská zima může být docela i studená, zejména pokud jste v poušti nebo dokonce i v destinacích, jako je Sharm el-Sheikh a Hurghada, může být docela zima. Ta teplota může být kolem 10-5 stupňů Celsia s tím rozdílem, že tam není topení vevnitř. Takže samozřejmě opět v hotelích to člověk tolik nepocítí, pokud tam člověk žije, tak ano, protože tam to topení není, a když máte doma 10 stupňů a my jsme zvyklí si vytápět na takových těch 20, tak je to trochu poznat. Tak představme si, že jsme tedy vyrazili do Egypta v tom nejpříhodnějším období, je tam krásných 25 stupňů a my bychom třeba rádi poznali Egypt z lodi plující po řece Nil. Je to dobrý nápad? Je to určitě velmi dobrý nápad. Je možné začít v Luxoru, podívat se samozřejmě na bohaté luxorské památky, hrobky králu a tak dále. Dále se pak pluje proti proudu řeky do měst Komombo a Edfu, kde se nachází chrámy z doby řecko-římské. No a nakonec se plavba ukončí v Asuánu, což je nejjižněji položené město, krásné, bílé, čisté město, kde jsou opět další chrámy, ale také je možné se vydat, podívat se na Asuánskou přehradu. No a pokud zbyde čas, tak určitě bych doporučila výlet do Abu Simbel, což jsou nádherné chrámy úplně na jihu Egypta, na hranicích se Súdánem. Zajímavostí je zejména to, že musely být přestěhovány, doslova nakrájeny a přestěhovány na umělý ostrov, na umělou pevninu a zasazeny do umělého pohoří v době, kdy se právě stavěla Asuánská přehrada. Když už se člověk takhle po tom Nilu plaví, tak určitě může pozorovat i svoje okolí. Takže jak tam vlastně žijí lidé při Nilu? Jakým způsobem života tam žijí? Tak určitě to okolí máte možnost poznat jednak z té výletní lodě, ale ještě lepší nápad je vzít si feluku, co jsou takové ty malé lodičky, tam možné také přespat, strávit několik dnů, no a pak se zastavit u pobřeží. Lidé tady žijí velmi tradičním způsobem života, tak jak žili v podstatě po celá staletí, možná tisíciletí, to znamená věnují se zemědělství, no a zejména na tom západním břehu žije komunita, která se říká Nubíci. Nubíci jsou etnicky více příbuzní již Súdáncům, jsou tmavší a taky jsou trochu odlišní od Arabů. Mají své zvyky, mají svůj vlastní jazyk a taky jejich domy například jsou hezky zdobeny, hezky vymalovány. Ta nubíská oblast je taky většinou čistší, no a jsou velmi příjemní a rádi turisty přivítají. No, já navrhuji se teď od řeky Nil přesunout do velkých měst, protože i ta určitě patří k Egyptu. Každý asi zná Káhiru, hlavní město, ale která další bychom mohli zmínit, která jsou důležitá pro egyptský průmysl, pro egyptské hospodářství? Tak určitě je to město Alexandrie, které má asi 5 milionů obyvatel, to znamená, je to druhé největší město Egypta, leží na pobřeží Středozemního moře, no a už podle jeho názvu víme, že je to město, které založil Alexandr Veliký v období řeckých nájezdů, to znamená 4. století před naším letopočtem. Je to město, které slouží jako taková vysněná destinace mnohých Egypťanů, protože je více na severu, je tam příjemně a i v létě je možné tam strávit několik dnů. Egypťané tam jezdí právě z těch velkých měst ve vnitrozemí, aby se trochu uchladili, aby se vykoupali. Jsou tam pláže přímo v centru města. No a také možné se tam vydat, poznávat památky, zejména památky právě z doby Alexandra Velikého. A co jsem se dočetla, tak obyvatele Alexandrie jsou prý velmi sečtělí. Tak není se čemu divit, Alexandrijská knihovna k tomu přímo předurčuje a také prý jsou dobře jazykově vybavení, takže možná, že právě i Alexandrie může být zajímavým turistickým cílem. Já myslím, že je to takový docela rozdíl, nebo v podstatě taková příjemná změna od Egypta. Je pravda, že jsou hodně sečtělí, máte možnost v podstatě i na ulicích vidět antikvariáty, což není velmi typické v Egyptě, zejména na tom jihu, takže určitě je to pravda, no a určitě v tom má prsty i právě ta Alexandrijská knihovna, která má velmi dobrou v podstatě pověst, a ta Alexandrijská knihovna opět funguje, od roku 2003 byla vlastně opět otevřená, což je takové kulturní centrum
podstatě celého města. Teď jsme byli v Alexandrii, 5 milionů obyvatel. Jakou změnu pocítíme, když nás spolkne Káhira? Tak pocítíme velkou změnu, jednak tím, že je to město ve vnitrozemí, je tam velký teplo, je tam horko, je tam skutečně horko v létě. No a je to město, které má kolem 20 milionů obyvatel, ono se to neví přesně, odhaduje se to, protože velké množství lidí, několik milionů, každý den dojíždí do Káhiry za prací, takže není možné v podstatě říct přesně, kolik těch lidí v té Káhiře je, nicméně je to velké, velké město, které protíná řeka Nil a tím ho rozděluje na dvě části, na tu východní, což je vlastně ta stará oblast, stará Káhira, kde najdete památky jak z doby křesťanské, tak raně islámské, no a pak ten západní břeh, kterému se taky říká Gíza, a to je právě oblast, kde se nachází pyramidy. No a zatímco tedy, když přijedou turisté sem k nám do České republiky, do Prahy, tak navštěvují jeden kostel za druhým a obdivují se tedy naší výzdobě, křesťanským kostelům a křesťanským památkám, tak když my přijedeme do Káhiry, tak určitě zase zhlížíme k nádherným mešitám a minaretům. Takže je Káhira plná těch mešit? Káhira je určitě plná mešit, plná minaretů. V podstatě pokud Praha je stověžatá, tak Káhira je tisíce minaretová a tyto mešity jsou z různých období, nicméně jsou velmi staré, některé jsou až z doby 9. století našeho letopočtu, dokonce i starší, to znamená z té doby úplně raně islámské. Kdo má rád mešity, minarety, tak si určitě přijde na své. Pustí nás dovnitř, je možné pro nás tedy, kteří nevyznáváme náboženství islám, nahlédnout do mešity? Určitě ano, u většiny těch mešit je to tak, že u vstupu vás přivítají, je potřeba si zout boty, nesmíme vlastně vstupovat na čisté rituální místo botech. No a následně pak se můžete v podstatě podívat pro dámy, většinou tam mají takové pláště, které zahalují tělo, dokonce v některých mešitách je potřeba si taky vzít šátek na hlavu. Nicméně většina těch turistických mešit nebo těch větších mešit, které stojí za to vidět, které jsou krásné, většina z nich je možné navštívit. No a jak často se ozývá vábení muezína, který láká věřící k modlitbě? Je to pětkrát denně, začíná se před východem slunce, pak je to v době oběda, odpoledne, u západu slunce a nakonec ještě večer. A z takového minaretu musí být úplně nádherný rozhled na město. Je možné na některé minarety vystoupit? Ano, některé minarety jsou přístupné, u některých se platí menší bakšišné, nebo dokonce tam mají oficiální vstupné, nicméně vystoupit na minaret je možné a je možné obdivovat krásy města. Jak vypadá ten západní břeh, nebo tady to osídlení na západní břehu v Káhiře? No tak v podstatě dnes už ta Káhira se rozrostla natolik, že končí až tam, kde začínají pyramidy. Ty pyramidy jsou od centra města ve vzdálenosti asi 10 kilometrů a celý západní břeh je zastavěn. Je to v podstatě město tak jako ten východní, až po ty pyramidy, tam začíná pak město mrtvých. Vy jste měla možnost vidět Káhiru opravdu z různých úhlů pohledu. Nejenom tedy, co by průvodkyně turistů, ale také, co by soukromá turistka. A prošla jste tam opravdu zajímavými zákoutími. Jedno z nich mě opravdu fascinovalo a to bylo město odpadků, říkám to správně? Ano, město odpadků, kde žijí takzvaní Zabalín. To jsou ti, kteří odváží odpadky z centra města. Káhira má velmi velký problém s odpadky, protože nemá centrální systém vyvážení nebo nějakým způsobem zbavování se odpadků. Takže to, co v městě uvidíte, většinou je oslíky, kteří mají takové vozíky, a vždycky někdo přijede s tím oslíkem do centra města, ty odpadky odveze, no a veze je právě do oblasti, která se nazývá Manšeja, což je v podstatě na východním břehu blízkosti mešity Muhammada Alího a je to odpadkové město doslova a do písmena, protože tady se ještě opravuje to, co se dá opravit, sní, co se dá sníst, no a zbytek se pak, tak jak nyní vidíme, se hromážďuje na střechách těchto obydlí, no a samozřejmě lidé v tom bydlí, lidé, to je obytná čtvrt, takže lidé se tam nastěhovali v 60. 70. letech, zejména z jižního Egypta, no a v podstatě tímto způsobem žijí a zbavují Káhiru odpadku. Samozřejmě ty
podmínky životní jsou tam velmi těžké. Typuju, že do těchto míst se běžný turista jen tak jednoduše nedostane, tam ho asi žádný průvodce, pakliže o to nemá dotyčný velký zájem, asi nevezme. Je v Káhiře patrný velký rozdíl mezi bohatými a chudými obyvateli? Určitě ten rozdíl je. Ti bohatí žijí zejména na okraji města nebo také na ostrovech v Nilu, v krásných vilách. Naopak zase ti chudí žijí v centru města, přímo v té nejstarší části Káhiry, ale také na hřbitovech. Platí stále to, a vidíme to i tady, že Egypťané jsou národem, který se prý nikdy nemračí? Je to pravda. Je to skutečně pravda i navzdory tomu, jaké ty podmínky tam jsou, což v podstatě máte možnost vidět i během takového jednodenního výletu do Luxoru. Je možné si všimnout, že ten rozdíl je nesmírný, tak i navzdory tomu ti lidé jsou veselí, jsou optimističtí, rádi se smějí, rádi tančí, zpívají a tak dále. Která oblast Egypta je vaší úplně nejoblíbenější, kam byste nám doporučila jet? Moje nejoblíbenější oblast je Sinajský poloostrov, kde jsem strávila jeden rok svého života. Prací taky u cestovní kanceláře, no a určitě bych doporučila se podívat na jednu z nejvyšších hor na Blízkém východě vůbec. Je to hora svaté Kateřiny, která je velmi zajímavá, velmi vysoká, ale taky hora, která se označuje jako Mojžíšová. Je to hora biblická, je to místo, odkud je možné pozorovat nádherný východ slunce, taky západ slunce pro zájemce. Pod horou Mojžíšovou se nachází klášter svaté Kateřiny. No a také, pokud budete na Sinajském poloostrově, tak bych doporučila navštívit krásné město Dahab. Je to takové turistické městečko, které má velmi dobré podmínky na pozorování pod mořského života. No a jako takovou tečku bychom měli na závěr zmínit to, co je možná takovým trošku strašákem mnoha turistů, kteří se vydávají do Egypta nebo vůbec do oblasti Blízkého východu. A to jsou takové ty nepříjemnosti s poetickými jmény, jako je třeba Faraonova pomsta. Vy se s tím určitě jako průvodkyně často setkáváte, jste často tázána na rady, jak tomu zamezit, aby člověk nestrávil celou dovolenou mezi toaletou a postelí. Takže jaké jsou ty základní rady, co byste vy nám doporučila? Tak úplně asi nejzákladnější je na to nemyslet, nevsugerovat si před odjezdem, že to dostanu a že budu trpět, protože si myslím, že to určitě i psychické povahy, nejenom z jídla, no a určitě dodržovat pitný režim, uvědomit si, že je potřeba nesníst všechno, co se vidí na stole, co se nabízí, takže trošičku tím střídmým způsobem, no a v podstatě dodržovat to, že se nesmí pít voda z vodovodu, pro jistotu třeba si taky čistit zuby vodou, která je balená a tak dále, ale většinou je to psychické povahy, ne všichni to musí dostat. Já, když jsem tam byla poprvé, tak jsem ani nevěděla, že nějaký faraon a nějak existuje, že je nějaká pomsta, že na mě čeká, a stravovala jsem se v podstatě v rodině, pila jsem vodu z kohoutku a nic se mi nestalo, takže závisí to. Naším dnešním hostem byla Katarína Maruškinová, dáma, kterou bych mohla poslouchat ještě hodiny a hodiny, a myslím, že stále by mi ještě o Egyptu neprozradila všechno, co o něm ví. Moc děkuji. Myslím, že jste nás navnadila maximálně na další objevování téhle úžasné země. Moc děkuji za to, že jste byla naším hostem, a budu se těšit zase někdy na viděnou a naslyšenou. Děkuji. No a loučím se i s vámi, milí diváci. To byl tady dnes Egypt, poklad Blízkého východu, a já se těším zase brzy někdy s vámi na viděnou u dalšího dílu Travel žurnálu.